MakeDBF a tohle je moje druhý video z pivotu. A u tohohle videa vám budu říkat, co se kde děje, protože byste ho nemuseli pochopit. A tohle video je nepovedený a proto vám ukazuju, jak by to nemělo vypadat. Tak se koukněte. Teďka voják jde, protáhne se, zaťuká na něj zbraní a odstřelí mu pistoli. Teďka mu došly náboje, tak to zahodil a ten druhej ho zabot. A teďka se raduje. Tak když si to pustíme rychle, tak už víte, o co jde. Ale stejně je to video na prd. Trvá to docela dlouho, myslím si, že to má tak 100 snímků. Ale řeknu vám, je to vážně na nic video a proto vám to ukazuju, aby